jsem ani nechtěl vstávat. Přijeli jsme z práce, nechtěl vstávat, to spal. Tak to je skvělý. Jako horší je tlustný, no, to víš, to je. No, tak. To je v prdeli, jako. Na můj podívu, že Lenka bonzuje, víš. To je prázké, jo. Že bonzuju? To víš, jo. Já jsem jí nic Tak slyší. No čím potišej s tím. Poslouchá, jo, poslouchá. Čím potišej. Co? Takhle tě čapnu ze zadu a jo, hele. A už je po tobě. To je buzík, ty jo. Jo. Pojď. Čau, to bude moje koule, vole. Neskákej to, neskákej. Pojď. Ty přestaň, buzíku. Tak, stačí. Tak, vaše.